krásný den. Pojďte si se mnou vyrobit velikonoční zápichy. Co k tomu budeme potřebovat? Šablonu z vajíčky, fixy nebo pastelky, nůžky, špejle a izoletu. Tak pojďme na to. Nejprve si vybarvíme vajíčka tak, jak se nám líbí. Když máme vymalováno, vajíčka vystřihneme a pak ji postupně nalepíme pomocí izolepy na špejli. Voilà, máme hotovo. Teď pomocí zápichu ozdobíme kytičku v květináči a Velikonoce mohou přijít. Šablona je součástí PDF souboru Velikonoce se zvídálky. Najdete v něm 31 pracovních listů pro děti od 2 do 6 let. Tak koukněte k nám na e-shop. Budeme se těšit.